mění, tak si můžete všimnout opravdu i té oranžové barvy. Jo, není to nějak jako drastický, není to nějak výrazný. Třeba to zatmění, který bylo minulý, tak bylo daleko červenější. Je to opravdu daný tím, v jakým stavu je globální atmosféra. A jak moc se vnitř to prostě lámou. No, ale ta červená oranžová, ta cihlově oranžová barva na té zatměné části, kdy sice vidět je, když i já to vidím okem, tak...